Ahoj, já jsem Maťka, víte, dneska se u Simíku, dneska tady mám upíry. A mám to teďka pozastavený, protože jsem hrála chvilku za kamerou, aby mi vlastně náš kocor, sakra, jak se jmenuje, Jasper, aby nám vyrostl, už nám vyrostl, vypadá zajímavě. A už jsem je dala, aby měli i koťátka. Takový bílo-fialovej jsem chtěla říct fakt, oranžový zrzavej a vlastně Čiča nám už začala jakoby rodit. Je, to jsem nechtěla. Tak ještě jednou. A kočka nám začala rodit a musela jsem to pozastavit, abych to vlastně jakože, abyste o to nepřišli takhle. Jinak, co mám v plánu, tak jak jsem hrála za tou kamerou, tak jsem se vlastně začala pokoušet. My už máme dvě koťata, já jsem si to ani nevšimla, vidíte, co? Moji jsou venku, chudinky. Máme, no vidíte, ani jsem to nemala pojmenovat, to je Šklíba, budete fakt, co to je za jméno. A Jill. Takže máme Šklíba a Jill, holku a kluka, jestli to chápu dobře, možná. No, nebudu to radši, no, jak se to vezme rozebírat, jestli to je holka nebo kluk. Ale jsou oba dva teda po mamce. Je super, že jeden má vlastně uši takhle dolů, takže aspoň něco máme rozdílného. Třeba až vyrostou, tak každý bude jiný, že jo, to ještě nevíme. Ale co mám za úkol, nebo co takhle, co ne, že bych to měla za úkol. Tady máš Jilla, že jo. Ne, to je Šklíba. What? Boha. A kde máme Jilla? Ten je zase tady. Ah, bože, nemám ráda, když ty koťata jsou venku. A musíte se pak o to starat. Jo, tady mám zvednout. Co chci mít, nebo co ne, že ho pustíš. No, no. Tak ještě jednou zvedneš ho. A dej sem. Já nevím, jestli to tam, jo, můžu tam ležet jako na tu s tím, super. No, ještě se vám to nedopověděla. Chci udělat, aby jsme vlastně, jak máme tyhle ty dva sourozence, jako myslím Chloe a Clarka, tak chci, aby jeden z nich byl člověk, takže se tady snažím už pěstovat česnek a vlčí mor. A chci udělat lektvar na to, aby byli lidi, víte, co myslím, určitě jo. Tohle bychom taky možná mohli sem dát, super. A trošku jsem to tady předělala, myslím, že tu kočku si měl vzít s sebou. Bože, to je jako u dementa. No, tak ještě jednou zpetnout. No, trošku jsem tady dala jiný podlahy, myslím, že to jste ještě neviděli, takže jsem zadala světlou, tady světle, no prostě všechno do světlejšího. Kuchyň jsem si trošku předělala i vlastně celou kuchyň, nebo jakoby jídelní stůl, jak by se to dalo říct, asi jo. A pak jsem sem dala samozřejmě pelíšky pro koťátka, protože jsem nevěděla, kolik jich budu mít. A ty svíčky jsou tady taky divný, jak tady jenom jsou ty plemínky. Doufám, že už tu kočku vezmeš sebou. Dobrý. Takže jsem si to tady trošku jako, no, trošku předělala prostě. A i nahoře jsem dala, myslím, že jenom jsem tohle a vlastně ten květináč, velký květináč, nebo velký záhon, aby jsme tam mohli teda pěstovat ten česnek. A ty koťátka jsou cute. Ojo. A vylečili jsme tohodle. Jenže na ten lekvar baru se dělá, kdyby náhodou jo, musíte totiž udělat nápoj. Připravit nápoj, tak se vlastně dělá. Slunečního světu to nechci. Na upírství postřujeme 10 česneků, což my máme 9. Takže teďka půjdeme sebrat česnek a půjdeme ho vyléčit. Takže můžeme už. Sam krávo, ještě nevyrost. Bože. Hrozný. Takže to chcem. Jinak máme už kritičku na třetí úroveň, to teďka se nejsem jistá. A myslím, že vy jste to už neviděli, že já jsem to vlastně dělala. A my budeme dělat, napsat sloupek. Vlastně nám povýšili, jo, povýšili nám tyhle ty dva sourozence, takže už jsou oba dva na dvojce, myslím, že. Jasný, oba dva na dvojce. A bude to asi takový i fajn, co se týče pak sbírání, nebo takhle, zakousávání lidí, že vlastně ta naše potřebuje furt krev a nemám prostě lidi na to. Nebo mě spíš prostě nebaví furt nikam chodit.
Takže budeme mít jednoho doma, rovnou člověka, aby to bylo jednodušší. Bude prostě trošku, já začínám škytat. Budeme prostě zakousávat svoji vlastní rodinu. Ale ty čičinky jsou roztomilý. Teďka jsem se rozhodla, že budem hledat česneků, jsem ho našla, když jich potřebujeme 10. Takže jdu sebrat, sklidit vše. Rovnou se zase vrátíme domů, sakra, proč bydlíte tak daleko, že jo? Teleportovat se sem a vytvoříme teda nápoj pro svého syna. Sakra, kde to je? Odolné vůči upírům. Ho, hustý, to jsem ani neviděla, že tady je. Dokonalý lék na upírství, 2500 mě bude stát, ješiši. Doufám, že to nezačneš chlastat. To je pro tohodle. Být na pozoru před nebezpečím, jako fakt, je nárůstý. Ale my půjdeme sem, protože chci vlastně pro toho syna. Si myslím, že ten si to jakoby svým způsobem nezaslouží a není takový prostě to. Vypít lék na upírství. Celkem mě zajímá, jak se vlastně zareaguje. A vlastně vypadá to takhle. Vypadá to celkem zajímavě, ta fotka. Takže máme člověka. Máme člověka. Takže už může teoreticky vést normální život. Což je celkem fajn, si myslím, a není to nic špatného. Můžeme tady něco dělat. Umí vůči česneku. Upíří půvabnost, jí dáme. Vlastně tady s dcerkou bychom se měli trošku učit, protože ta vlastně je hrozný poleno a nic neumí hrozný. Jinak teďka ty nám furt kreslí nějaký fakt jako profesionální díla, že furt to je jako do té galerie, že teďka jsem nějaký dostala za 3500 snad, což si myslím, že je wow, super. Teď nevím, co budu dělat. Dodělali jsme už to dílo? Jo, tak jenom za 802 nebo 800, jo, 802. Nevadí, zkusíme to třeba v dalším, třeba budem. Jo, tady mám sebevědomou malbu. A s touhletou bychom se možná měli, proč se nešla učit? Uč se. A možná bychom se s ní mohli trošku pokrošit v práci, což je, tak nic. Tak s klukem. Tam by možná šlo úroveň atletika, což mám tady že cvičící. A on vlastně už může jít ven, což je super. Že vlastně může chodit i za normálního dne. Oh, super, ale čučte na to. To je Superman. Teda žlutej, ale je to Superman. Jenom takhle málo, to je celkem trapný. Je, posunula jsem to. No tak to posuneme ještě jednou. A vážně mi škrábeš moje... No dobrý, vynadalejší kulka. S touhletou jsme to už napsali, super, a možná bychom mohli jít i podplatit svého šéfa. Nevím teďka, jestli to jde i přes telefon. Je možná měl jít, jo, jde. Tak ho podplatíme. Sice nevím, jestli to má účinky, ale možná jo, že jo, aspoň malý. Ježišmarja, co to nakreslil? Jabko? Místo hlavy? A každý kreslí něco jiného. Každý kreslí něco jiného, budeme to říkat takhle. Číči, ty doufám, že papaj, teďka nevím, kde je tady jedna. Jak chodí, jak postižena, ale... No, tak jsem to úplně nemyslela. Jo, vy jste kámoši, to vím taky. Jo, mohli bychom se taky napapat, že jo, s touhletou, protože... Máme toho málo. A možná bychom s ní mohli dát boj s taťkou, protože to už jsme vlastně dlouho nedělali, že by spolu bojovali. A dáme... Aha, ona je příliš nízká nebo příliš vysoká. Sakra. Tak to dáme v obráceně. Dáme to, já nevím, kde je... Kde je ta naše žena? Nahoře. Proč lezou furt do tohohle pokoje? Nevím, zajímalo by mě to. Sakra, tak prej to nejde, no nevadí. A můžeme to dát těmhle tím dětem.
Hej, fakt, že jo? Tak aspoň nabídneme upírský cvik. Dosažení milníku. Oh, hustý. Stát se klasickým upírem. Teď je upírnec. Co on je? Velmistr, tak co dělá? Teď toho má hodně. No, nebudem se nad tím rozmýšlet. Protože tomu sama nerozumím. Ale možná i mamka by mohla dát nějakou radu. Možná jo. Tak ne. Tak si jenom pokecali, dobře. Necháme to tak. Koukej tady na nějaký pořad o mozku. Jo, že mu asi hráblo. Dobře. No, nebudu se nad tím zaobírat, protože to nechápu. O slídlech. Mařiček je slídil. Rád chodí ven a mečí stvoření. Počkej, který z nich? Tenhle ten? To je tak rostomý, když vám to běhají ty kočičky. No nevadí. Budeme se možná věnovat tomhle tomu chlapcovi. Hezky už si dělá klasické jídlo, které může vlastně a on ho i nasytí. A možná bychom mohli, co chceš, ne, nikam nejdem. A možná bychom si mohli najít nějakou holčinu. Vlastně nám teďka začíná stárnout, což je úplně na začátku svého stárnutí. Takže bychom si mohli najít nějakou holku, takže bychom mohli jít na ten bleší trh. Ale já nevím, kde je. To bude asi horší otázka, ale zkusíme cestovat. To bude asi jednodušší a něco si najdeme. Teda v tom městě, jestli to tam bude. Ono to je furt jakoby na jednom místě, ale furt si to nepamatuju. Sem chci. Jo, sem chci. A kde to může být? To bude horší. Myslím si, že to bude tady. Jestli to bude pravda, nevím. To se rozvíme asi za chvilku. Možná uvidíte, že se mi seká webka, to vystřihnu, jestli jste neviděli, kam cestujete, tak se mi ta webka seká. A nevím, proč dělá to až teď. Nebo řekni, jaký bochu tam nějaké jídla. Protože vlastně teďka na... Nahrávka byla uložena. Zase se mi vyplo nahrávání, ale v pohodě, teďka jsem si to užila. A vlastně, když jsme člověk, tak vlastně můžeme konečně ochutnávat jídlo, jídla. Takže určitě s ním budeme ochutnávat. Já si teďka nejsem jistá, ale s někým je taky ochutnáváme. Nebo to ochutnávám jenom já se svou rodinou, ale teďka nevím. Ale určitě budeme ochutnávat jídla, protože se nám to taky započítává do těch věcí, co jakoby už jsme prožili, nebo víte, co myslím. Já teďka absolutně nevím teda, kde vám to ukážu. Ale někde to je. Jo, tady to je. Vlastně, když si jdete normálně do aspirace, jakože kolik máte dní do zestárnutí, tak tady vidíte všechny, co je možné. A je to s tím. Vysátí simíka. Upír úspěchy. Vylečení upírství. Takže budeme teďka hamat a ochutnávat jídlo. Takový zrovna tam jsou zajímavý, že takový, že jsem asi možná to ještě nikdy nejedla. Ne, možná jsem už nějaký ochutnala, teda ne s ním, ale s někým jiným určitě. Teda doufám aspoň. Moc se tomu nevěnu, těm jídel. Ale vím, že jsem skoro jednou to měla už celý. Ale jenom skoro. Pár mi chybělo. Smutný, proč jsi smutný? Smutek kvůli zlu. Tak ty kráso, on je smutný kvůli tomu, že už nebude zlej, ale teďka je zase šťastný kvůli tomu, že je na dobré vlně. Bože. Tak jo, ještě tady ochutnáme nějaký takovýhle jídla. Sakra, už máme dva recepty z 27. Clark musí za hodinu do práce. Sakra, 3 z 27. Ušel do práce, takže mě to portne domů. Tak, portlo mě to domů. Moje dcera by měla jít, myslím, že taky do práce, ale má hlad. Tak se napím. A pak jde, myslím si, že jde do práce.
Ale od 6, no teď jo, za hoďku jde do práce, no. Nevadí, ona tam dojde, teda snad. S touhletou, jasný, má hlad, taky dáme taky něco. A mohli bychom někoho jít zakousnout a jdu si hlavně objednat plezmu, protože jich mám málo. Nevím, ona to chlastá jak... nevím co. Jak mlíko. Třeba. A mohli bychom... A prodáme to vše. Nebudem to sklízet. A vlastně s teďkou bychom to... Sakra, mančo, do práce, co? Doš. No nic. Já se jdu podívat sem dolů, jestli tady nebudou chodit lidi. Samozřejmě, že chodí. Tady máme i upírku, to je vlastně... Sakra, kdo to je? Jaha, to je moje dcera. Ha, nevadí. A vlastně bychom mohli tuhle tu zakousnout. Super, doufám, že jí to půjde, protože ještě den. A známe, že jí to moc přes ten den nejde, ale dobrý. A máme tady oblíbence, jako vždy. Tohle celkem už jsme vysílali tolikrát, že už bych to ani nemohla počítat, protože fakt to bylo hodněkrát. Ale tím lépe pro nás, že tady chodí celkem často. Jako fakt, to je nějaká, tohle myslím, že ta je nějaká ta z toho novýho modu, nebo z toho upírství, čarodějnictví je tohleta, myslím, že nevadí, ale asi ji nestihnu. Možná? Tak ne, nestihnu. Prácečka pro jednoho. Simík Vladislav občasní o tom, že se musí podařit blablabla. Přepadnout obrněný vůz, nic neriskovat. Přepadnout obrněný nůž. Stoupající hvězda sem. A? Váže mě vyhodili. Tak si jdem asi najít práci. Ale nevím kde. No nevadí, s tím si najdem třeba kariéru. Co by se mohli dát? Detektiva, herectví, kultura, kápo. Já mu to dám asi zpátky. Sice jde od... Ne, je od osmičky, ono mu to zůstalo, tak super. Aspoň, že tak, když jsme to fakt jako... pokákli. Nevadí, tohle by se mohli... Potřebujete koš, vždyť tady koš je. Možná jdem předem si koupit koš, aby jsme to mohli vyhodit. Já chci samozřejmě tenhle ten, protože mám nejradši. A dáme to jenom. Kočky mi to tady ničím. A s ním se asi budeme trošku věnovat, vylepšovat předměty. Jak to mám vylepšovat? Vylepšit. Teď to nemám. Jo, my třeba to kutilství. A no, se nebudu zaobírat, kašlu na to. Potřebujeme nějakou dovednost kutilství. Kde mám získat tyhle kutilství? V čem se můžu hrabat? Jasně, já musím opravovat, no ale to by se mi tady muselo nařít něco ničit, abych mohla něco opravovat. Nevadí. Nevadí. Tahle by se možná mohla vykoupat, jo, a ona spí. Tak by se taky mohla vykoupat a koupíme si možná s ní i novou plazmu, protože už jí máme taky málo. A upírské tajemství, koupíč palíček plazmy. A jdem se vykoupat, protože smrdí. S touhle nevím, jak bychom mohli vylepšit trošku rychleji tu kariéru, protože je to strašně nadlouho. Jako fakt brutálně nadlouho, což třeba když já jsem, to mám u jiný rodiny, tak tam mi to jde nějak rychle. Tady to jde pomalu. Asi nevím, prostě nemá na to vlohy. Ale za to já nemůžu, za to může ona. Ona je vadná, ne já. Jo, tady jsem možná mohli naplnit misku. Tak koukám. A, synáček se nám vrátil a potřebuje spát a vykoupat se. Konečně má potřeby jako člověk, že potřebuje spát, koupat se, jíst, chodit na záchod. Vlastně chodí upíři na záchod. Nechoděj, vidíte. Vlastně teďka my budeme i vařit vlastně pro sebe, takže to je taky jaký plus si myslím. Ale to je furt na počítači, ale že by jako něco dělala do práce, to ne.
Hold, budeme podplácet našeho šéfa. Možná, nebo pracovat z domova? Budeme pracovat z domova? Jenže my nic neděláme. To je takový napad, že vám tam nic nedávají za úkoly, který jsou jako další než napsat sloupek. To máte za hodinu udělanou. Udělaný a jste pak nic. Už máte jako volno. Uvidíte, akorát mi to nahlásilo, že se a ne opravit. Začíná se teda líhnutí žalbiček, takže bohužel u moře to neuvidíme. U druhé série hod neuvidíme líhnutí želviček, takže přišli jsme o to. Ne, to nevadí. Ale konečně opravíme něco. Vytřem to hlavně pak po sobě. A měli bychom častěji něco ničit. Ne, nikam nejdu do baru. Častěji bychom měli něco ničit, aby se mohli častěji opravovat. A to si myslím, že asi se nám nepovede, protože nic moc neníčíme, nebo spíše s nima nic moc neděláme. Ale dáme si tady, vidíte, už máme druhou hvězdičku a mohli jsme si tady dát něco. Celebri serum. Užitečné lektvary, hustý. Tak jo, to beru. Ale možná bychom mohli dát ještě něco. Získávání kontaktu dáme. Je hustý, že musíte chodit fakt po těch liniích, co si dáváte, jinak se je kaput. Nemůžete si dávat jinou linii, než abyste ji měli. Je, on je nemocný. Mám u sebe lék? Nemám. Ale u někoho tam mám. Jemu někdo volá. Díky, ale nemám zájem. Nevím, co tam to bylo, ale nemám zájem. Ona lék má, takže si vezmeme lék. A možná to tady, až přijdou děti ze školy, tak to ukončíme. Protože to jsme chtěli, to jsme udělali. Ha, ne, nikam nechoď, nikam nechoď, jdu tě vysát. Jdu tě vysát. To je takový divný. Já myslím, že jsi odolný proti sluníčku. Ježišmarja, tak to je úplně na prd, že jo. Hold smůla. Tahle ta by ho mohla vysát. Teda pokud to nejde. Tento Simík se nedávno vysát krví ubránil do prčic. Takový na hobby, že to nemůžete zopakovat. Plně na prd. Číči si myslím, že nám buď do dvou dnů nebo do jednoho dne vyrostou. Takže to asi uvidíme až v dalším díle. A já bych to tady, ještě mi nepřišli ze školy, takže ještě musím chvilku počkat. Ale musím si vzít plazmu. A možná bychom mohli i něco, že jo, nakreslit. To by nebylo špatné. Je, to děláme s tou mámou. Co on dělá? On chrápe? Jo, a on toho má málo. To bylo to sluníčko, jak jsme byli, tak nám vzalo sílu. Ježiš, nevolejte mi. Zase štípla nějakou věc. Bože. Ok, lidi, já to tady ukončím. Doufám, že se vám to líbilo. A doufám, že v příštím díle nám čičinky vyrostou. A najdem si nějakou babu pro svého syna. Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus.